Ahoj, vítám vás po dlouhé době u nového videa. A já doufám, že se to natáčí. Jo, natáčí, dobrý. Vlastně jsem ani nečekala, že bych nějaký video natáčela, ale zrovna se mi nahrnuly nějaký nápady. První nápad, což je tohle video, je to, že bych se chtěla vyjádřit k jednomu mýmu staršímu videu, který je víc sledovanější, než jsem čekala. Má 1000 lajků, 340 dislajků a přes 85 000 zhlédnutí. A ty komentáře. A asi 238 komentářů. Je to moje nejsledovanější video, nejkomentovanější video, nejlajkovanější video, nejdislajkovanější video. Všechno. Toto video se jmenuje Co je v mé školní tašce. A proč vlastně o tomhle mluvím? Mluvím o tom proto, protože tam je spousta kritiky na to, jaký jsem čuně, že nosím třípatrový penál na střední škole, že mám boňavku Monster High. Mě většina těch komentářů spíš pobavila, než nějak jakoby, jak to říct, mrzela. No jako samozřejmě mě mrzela. No ale já bych tímhle videem jen chtěla říct, že vlastně je to starý video, je tak 3 roky starý, a jako já chápu, že třeba lidi nekoukají na datum a tak, ale oni mi tam furt aktuálně píšou, jakoby aktuálně, teď ty máš tohleto, teď ty tohleto. Přitom je to už 3 roky starý video. A já bych v tomhle videu chtěla říct, že teď je to všechno úplně jinak. Neříkám, že nejsem pořád bordelář, jsem. Každopádně nenosím už tu tašku, co jsem nosila dřív. Nemám ní ty věci, co jsem nosila dřív. Už nemám ani ten penál. Prostě všechno je jinak od té doby. Vlastně teď už studuju na vysoké škole a školní tašku nemám. Nosím buď batůžek, kabelky nebo nějaký tašky prostě. Nebo docela dlouho mám tenhle ten vak. A mám ho vlastně už 2 roky a nosila jsem ho hlavně v létě na koupališti. A nebo mě prostě občas takhle něco přenesu, nebo když někam jdu, tak se hodí. Jinak mám třeba i takovýhle tašky. Nebo prostě takovýhle tašky, že jo. Což jsem jeden čas nosila na vysokou školu do školy, na vysokou, prostě teď na vysoké škole do školy. Nesla jsem v tom věci, třeba i notebook a tak, a nosila jsem to přes rameno. Bolelo mě z toho záda, takže jsem se snažila najít nějakou jinou variantu. Taky tady mám takovouhle kabelku, která je strašně prostorná, veliká, obrovská. No jsou i větší, to je jedno. A na to, že prostě jsem nikdy moc nemusela růžovou barvu, tak se mi tady ta docela líbí, každopádně mě z toho byly taky záda. Z tohohle si člověk přivodí akorát skoliózu, když nosí těžké věci jenom přes rameno. No a tak jsem si našla doma takovejhle batůžek, které je takhle na zavázání, na utažení, prostě uděláte mašličku, přiklopíte a ještě připnete tady takhle. Takhle. Prostě to zapnete. No a mám tady na tom takovou krásnou bambulku. Má teď asi většina z vás. Je to takový příjemný. No a tady to máš takovou přední kapsu. Momentálně v tom vůbec nic nemám, protože jsem teď měla volno po zkouškovým. A do školy jsem teď nechodila, takže jsem si to všechno vyprázdnila. Tady mám akorát ještě takovouhle kabelku, v který mám peníze. Ženku, co jsem si tam včera jen tak strčila, kdyby když tak náhodou jsem někam šla hřeben a propisku. Jinak je to, myslím, zcela taky prázdný. Tady mám stěnku akorát nějakou. A cukříček z kavárny. Jinak nic. A tady mám i balgin, papírový kapesníčky, lepítka. Takovýhle jako, když si chcete něco založit nebo zvýraznit, tak jakoby takový tyhle víc papírky. A dokonce tady jakoby i pravítko a ještě mám tam nějaký, mám jich trošku víc. A pak tady mám balzám na ty. Takže jak vidíte, od té doby, co jsem točila tamto video, se to strašně moc změnilo a myslím, že i já vypadám trochu jinak, než jsem vypadala dřív. V tom videu jsem byla taková bledá, měla jsem asi až moc dlouhý vlasy, každopádně jsem byla mladší. V tomhle videu jsem prostě zkrátka jenom chtěla říct, že mě prostě štve, že lidi komentujou něco, co už je vlastně starý. Já vím, že za to nemůžou, že já bych vlastně taky okomentovala nějaký starý video,
Ale vlastně není to nic aktuálního a lidi se na to vyjadřují tak, jako by to bylo aktuální. Což vlastně za to taky asi nemůžou, protože buď se nepodívají na datum, nebo jim to nedojde, nebo to neřeší, nezajímá je to. Prostě to, co vidějí teď, zrovna teď, tak to okomentují tak, jak to vidějí prostě teď, i když je to třeba 10 nebo 5 let starý. No, myslím, že by bylo dobrý, kdyby se tohle video rozšířilo a přestali mi tam lidi psát ty komentáře prostě. Ale to se spíš asi nestane. Ale tak jako nevadí. Já jako by s těma komentářema jsem smířená, vím, že jsem v té tajce měla neskutečně moc věcí a že jsem tam měla i binec a zbytečné věci, ale co se týče toho množství sešitů, co jsem tam měla, tak to bylo proto, že my jsme třeba měli tři češtiny. Jakoby měli jsme samozřejmě jednu češtinu, ale byla rozdělená na tři části. Sloh, gramatika a literatura. A my kolikrát prostě nevěděli, co z toho máme, protože ta paní učitelka nám to občas dostatečně nedala dobře vědět nebo dobře znát. Neupozornila nás na to, jakoby teď budeme mít tohle, tohle a tohle. Sice jsme si na začátku školního roku rozvrhli, co kdy bude, ale pak se to občas obměňovalo. Tudíž my jsme nevěděli prostě, co máme zrovna, jestli sloh, gramatiku nebo literaturu. Tak jsem si do té tašky dávala prostě všechny tři sešity na to. Plus občas třeba jsme měli mít jeden předmět podle rozvrhu, ale on odpadl a místo toho jsme měli další. Člověk si prostě najednou nebyl jistý, co vlastně má, nemá. Jsem si nosila víceméně takhle jakoby všechno. A co se týče toho tabletu, co v tom videu taky mám a někteří z vás se na to vyjadřovali taky. Jakože proč si nosím do školy tablet, proč vlastně se nosím nabíječku. Tablet jsem nosila proto, protože vlastně jsem měla porouchaný mobil a navíc to byl takový mobil, který nechytal ani Wi-Fi-nu, takže jsem na to zrovna využívala ten tablet, který Wi-Fi-nu chytal a mohla jsem tam hrát hry a tak. Proč si nenosit do školy tablet, to každýho věc, co si do školy nosí. Už nemám ten několikapatrový penál, ale tenhle penál plus další takový podobný, který mám v šuplíku, abych měla ty tušky, fixy, pastelky, propisky, kandidát, ale jenom tenhle si nosím sebou do školy. A jestli chcete vidět, co v něm mám, tak v něm mám věci, co fakt potřebuju. Nic zbytečného už. Nevím, jestli jsem v tomhle videu řekla všechno, co jsem chtěla říct a jestli to bylo smysluplný a jestli vůbec mělo cenu tohle video natáčet. Každopádně se prostě spoustu věcí od té doby změnilo. Mějte se krásně a ahoj. Čau, čau. Video. Ani nevím pořádně, co budu říkat. Každopádně vím, o čem chci mluvit, to je hlavní. Jak už to řeknu, to se teprve uvidí. Ahoj. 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 Vítám vás po dlouhý době. To je tak, když dlouho člověk nenatáčí a neumí člověka ani pozdravit. Ahoj. Vítám vás dalšího videa.